Svůj pohled na zápas s Frýdkem Jiskem podá i Petr Šidlík, obránce, který se zapsal do listin střelců v první třetině golem na 2-0. Petře, jaký to byl zápas s Frýdkem Jiskem? Překvapili vás? Slezané něčím? Mně osobně ne, já jsem to čekal, že to bude hrozně těžký, hlavně já osobně jsem měl dlouhou pauzu, já nevím, jestli snad měsíc. Takže můj pohled byl na to, že jsem byl zavařený hrozně, ale nějak jsem to rozjezdil a samozřejmě oni nemají co ztratit, oni hrajou prostě takovou tou lehkostí, dovolují si, jsou drzí a možná jsme to trošku podcenili, nebo nevím, jestli jak to můžu říct, ale pak jsme to dotáhli do konce a teď už prostě musíme jít další zápas zítra, vyčistit si hlavy a jít do toho trošku líp. A ten zápas se vyvíjel dobře pro Duklu Jihlava, 2-0 vedení, 2-1, 3-1, 3-2. Pak tedy 3-3 na konci, ty jsi dával v situaci 4-4 gól na 2-0, popiš prosím tu svoji situaci, ať víme, jak se cítí střelec, obránce v playoff. No tak, no jo, to bylo, teď jsem si vzpomněl, ne, bylo tam vyhraná bule, Hubas to vyhrál tam doleva, já jsem, tam byl asi back, protože tak ten nešel na mě úplně nahoru, já jsem viděl, že se to otevřelo a Štebich ten hrál, ten sál před bránou. Takže jsem viděl, že je ve stoje, já jsem měl nějakou tu rychlost, takže jsem to zkusil, ale on nějaký dlouho, jak se to takto zavřel, já jsem se otočil, zkusil jsem se najednou na bránu na dorážku, naštěstí to tam nějak padlo mezi nohama, já přesně nevím, já jsem ani neviděl, ale já jsem byl hrozně rád, že tam padlo a po dlouhé době nějaká, jsem měl trošku euforii. No. A pak si právě podepsán i pod tím gólem v prodloužení, kdy si nahrával, nebo to tvoje asistence pomohla Richardu Divišovi skórovat. Jo, to bylo nějak, jsme si řekli, to tam bylo 3-3 ještě asi minutu, tak jsme si řekli, že prostě nebudeme hrát zataženě, můžeme to prostě rozjet. A tam to nějak divu dostal za bránou, já jsem viděl, že má čas, tak jsem to tady našla po křídle, on mi to dal a já jsem to teda zkusil, zase tam byl teda Štebich, který mě zavřel nějaký dlouhý, tak jsem se otočil, zkusil jsem to sami, akorát mi to nějak podjelo. A už jsem se snažil jenom fakt hodit na bránu, protože aby na nás nejeli, to by byl průser. No a nějak se to odrazilo, já jsem to taky přesně nevím, jako neviděl, nějak to tam divu dotlačil, protože, takže nádhera. A takovýhle, tohle je playoff, prostě to není na krásu, to je jen tak dotlačený a tohle rozhoduje prostě, to, jako jsme to viděli dneska, no, tak to byl důkaz. Atmosféra na zimáku? Jo, po dlouhé době musím říct, že úžasná. Já tohle mám hrozně rád a vždycky si pamatuju, když jsem tady hrál v 16 nebo kolik mi bylo, tak prostě chodil takhle plný barák skoro pořád a bylo to fantastický, ale to, když jako to vedu takhle zpětně, když takhle zaspínám, tak to nebylo úplně takový, což mě trošku mrzelo a jako díval jsem se, protože si myslím, že jsme nehráli špatný hokej a tohle fakt byla bomba a doufám, že tohle bude pokračovat a bude to gradovat, že přijde třeba plný barák, až bude postupem to čtvrtfinále půjdeme dál.